Zdarec lidi, já vás zdravím a vítám vás u další epizody z Agriculture Simulator 2013. Hodně dlouho to nebylo, a ještě možná díl to nebylo, já vím, já jsem na to ale bohužel opravdu neměl čas. A když jsem to dneska, nebo když jsem to, no dneska ráno jsem to chtěl zapnout a říkám, natočím to, už to dlouho nebylo. Tak bohužel, mi tady neměl jsem zašitý pokračovat, účet ne, novou hru, uloženou pod hru a nemohl jsem vůbec nic dělat, tak jsem na to koukal jak zjara. Říkám, co se děje do prkínka, tak jsem to celý přeinstaloval, samozřejmě jsem si neuložil všechny pozice, takže já to odinstalovám přes jistý program, který to odstraní všechno a bohužel jsem o všechno přišel, ale nevadí, protože jsem, normálně jsem si, celé pole znovu osel, zoral, osel, protože jsem si to udělal políčko, osel jsem ho a dneska ho jen tak uděláme nějaký postřik a uvidíme co, bude to krátké videjko, pač je jedna hodina v noci a já jsem si uvědomil, že mám na sobotu natočené video, sakra to nějak řve, ale jinak to mám na volantu. Moment, já si tady trošku stlumím. Sluchátka, ale ty kráso. No, snad to bude dobré. Ve videu, no ty vole, jenže teďka, aby moment. Já jsem, jak jsem to měl to, tak jsem to jen tak splácal, ten zvuk a efektů. Tak, použít. Tak snad už to bude lepší teďka momentálně. Ještě to stlumím na Open Broadcasteru trošku, protože mám obavy prostě, abych to tady nenatáčel úplně zbytečně. No, teď už by to mělo být teoreticky fajn. Tak, jinak jezdí mi to dobře. Volant funguje, docela fajn. Jo, já jsem tady chtěl si uklidit a každopádně já jsem zde, jak jsem osejval, tak já rovnou teď s dovolením hned na začátku si uklidím pytle s obilím. A vylez z toho. Tak takovou dobu jsem na to nemohl přijít, jak se z toho vylejzá, takhle úplně jsem všechno zapomněl. Pojď sem pytle. Tak. Pšenice. Tak počkej. Jak se do toho leze teďko, nevím, už zase. Jo, takhle. Xkem, jo, kdyby náhodou někdo nevěděl. No, proto už jsem si se nesrovnáš. Kouky se srovnat, frajery, ať s toho nemám problémy. Jinak vyšel na to nový patch a jak jsem si četl na fóru z toho důvodu mi to teda nešlo nějak. No ale zajímavé, že po restartu počítače, no asi ne, restartoval jsem, protože já jsem hodil spánku a pak jsem šel pryč. No prostě když jsem přišel, tak to fungovalo, tak asi takhle bych to řekl. Takže dobré. Koukej se tam srovnat, no proto. Fajn, takže jo, to bychom měli, teďkon. Chceme něco na hnojení, že jo? Hnojení... Co tady ještě? Seed postřik. Postřik, tak dáme postřik spíš, to bylo lepší. Jo. Tam dám ten... Kolik tohle stojí tenhle krám? To je dost drahý, ne? To nemáte něco menšího? No, nemáte. Hele, takovouhle mršku malou. 15 tisíc. Mám měl 800 tisíc, samozřejmě neříkám, že bych si nemohl dovolit něco většího, ale chci něco malého, protože zatím mám malé pole, pouze a jen. Nemá smysl, tudíž, jo, takhle. Jsem spát nic extra brutálního. No tak nic, jedeme si tady zapojit náš postříkovač, to dvakrát přejedeme, tam musím dát vodu a pro ten postříkovač prášek, či co to je, já nevím, prostě to smíchat z vodu. Jinak tady mám závaží a jak vydali nový patch, tak mi to přijde, že je to takový plynulejší, lepší mi to přijde, no. Jedině dobře, protože ta hra byla, co? Jo, takhle, no, já jsem si říkal, že jsem klikl něco špatně. Tak, vítečně. Tak zajedeme tady ke studni v první řadě. Nemyslím, co musím teďko, no. Oh. Já jsem ty studny normálně nabůral. Tak. Dobře, a teď mám dělat co? Vodu.
Chci načerpat vodu. A to víc, ještě já musím. Já jsem zase nedával totiž v tom pozor, víte? Jo, ta už se načerpala. Jo, takhle. Zvednout roury? Co je to zvednout roury? To je nějaká roura? Očividně ne. Jo, to budou asi tyhle roury. To musím pak dát dolů. Jednoduché mít, aby vývodový hřídel. Husa. No nic, každopádně, my musíme ještě tady... Protože takhle bych to asi jenom zalejval, počítám, že? Tak, brzda. Doufám, že to tady bude fungovat jako ve Farming Simulatoru, protože... No, pojď. Kde jsem to nechal? Sakryš. Pesticidy. Doufám, že to dodělám dobře teďkon. No, zmyslelo to tam. To znamená, že jsem to udělal dobře. Tak. No, asi to máme dobrý, uvidíme. Uvidíme, co se bude dít, až se s tím nějak opereme. Tak. Jinak, hra je stále taková dost nestabilní, je to takový, nevím, no, připadá mi to hrozně, dali si záležet na grafice, ale je to takový, připadá mi to ušitý horkou jehlou, prostě traktory, takovýhle traktor musí jezdit minimálně 30 na plný výkon a on je maximálně 15, 18, 19, jo, a z kopce ještě, no tak dejme tomu, tak jsem se zase byl otočit jenom, jo, abyste si nemysleli, že to nechtěl bych strávujet. Tak. Chcete vidět, kdo ještě neviděl pohled zevnitř, tak ten je tragický, prostě, tady by měla být kamera daleko dál, si myslím, prostě, a nebo na to mám blbý monitor, nevím, to je jedno. Jezdím takhle, no, teďko momentálně, dal jsem si většinu věcí, jsem si dal na volant, takže by to mělo být v pořádku. Bohužel zde musíte nastavit každý, abyste mohli volant vlastně nastavit se na volant, tak musíte každý zvlášť nastavit. To je docela husté. Rozložíme to. Ty brďo. Tak je nutné. Co to je? Jeden zapojený vývodný hřídel? Moment, jo, počkat. Já už vím, co jsem zapomněl zapojit. Kardanku, proč nenapíšete kardanku? To bych chtěl vidět, jak se tohle točí, teda. No, jdeme tomu. Tak, kardanka by měla být zapojená, všechno v pořádku. Dáme je dolů, roury. Dobře. No a teď to aktivujeme a jdeme na to. Jde to vůbec. Fungujeme. Očividně jo. To je taky, to je strašný, protože to není vůbec vidět. Kde jste to pokropili a kde ne, prostě pouze jenom na trávě. Takže já si vždycky, když jsem třeba sel, tak jsem se orientoval podle toho, jak jsem měl tady na koncích zašpiněnou trávu. Tmahou teda, takhle. No, dobře. Tady to samozřejmě nemám na to, protože to nemá smysl, že? Dávat to na volant, ten postřikovač, protože ten je tak široký, že to je za chvilku hotový. Takže to si vždycky jenom takhle vypnu, takže to jenom takhle po facku. Je pravda, že jsem mohl to taky natočit, ale bohužel jsem nějak, mi to nedošlo, upřímně řečeno ani, ale myslím, že jsme v minulém díle jsme seli, takže si myslím, že sítí jste už viděli, každopádně teď se mi to povedlo daleko líp, si myslím, to pole upravit. Měl jsem vlastně obracák, pluh a docela to šlo, dal jsem si tam přední závaží, protože bez toho jsem se nějak nečapal. Hlavně při kultivaci jsem se nečapal bez předního závaží, což já si myslím, že v pořádku naprosto, ale prostě, ej, stůj, kámo, stůj. Tak, výborně. Jo, fajn. Takže jo, můžeme se složit a máme vyděláno. Takže já vám děkuju za pozornost, mějte se fajn, užijte si
víkend a mě v dalších videích se uvidíme. Ne, samozřejmě, vymyslím ještě něco jiného. Bych asi potom jezdit moc neměl, co? Dobrá. Ježiši. Jo, teď už to vytočím. Ježišmarja, dneska jsem teda chtěl hodně natáčet. Jak jsem vlastně natočil tři videa dneska, kurně, do prkenka. A to, jo, já prostě to laglo. Takže dneska dobrý, dneska to bylo fajn. A, nebo vlastně dneska. Ježišmarja, včera, co blbnu, díky, už je sobota. A právě jsem se dneska zasekl u GTAčka 5 a nějak na Xboxu a nějak jsem zapomněl natočit video na sobotu. Minulý týden bylo vlastně v sobotu Eurotrack Simulator, ale Eurotrack Simulator v sobotu nebude. To ještě nemám domyšlený, že jen ten plán, teda upřímně řečeno vždycky nějak si pak to rozmyslím a řeknu si, a to není vhodný na sobotu a takhle. Eurotrack Simulator bude každou středu měl být Eurotrack. A si nesvejdu. Ne, to je moc. Je to dost citlivý to řízení, já bych potřeboval trošku malinko jenom snížit citlivost toho řízení. Jako se to dá udělat u Farming Simulatoru, to by bylo fantastický. Takže Eurotrack Simulator by byl ve středu, abych se vrátil k tomu, co jsem zase začal zvatlat. Tak. No a v sobotu bylo vždycky něco takového jednorázového, úchyláckého, fantastického. Tak, co budeme dělat dále? Dále bychom si mohli koupit pole. Koupit další pozemek, že jo? Tenhle pozemek bychom si mohli koupit a vytyčit zde jedno veliký pole. Tak tohle to koupit. Nakupní za 264 tisíce. Tak to koupíme. A já si zde rovnou vytyčím políčko. Vytyčím si zde velké políčko. No velké, no tak velké. Nevím, jestli ho mám dělat. Tak uděláme. Ono tady jde udělat jenom, jestli jsem hranatý pole. Vymezit pole. Jo, že bych ho dal takhle. No. Do prkínka. Počkej, escape. Ne. Sakryš. Znovu a lépe. Žež tohle pole. Nejde dělat to. Odstranit. OK. Tak moment, jak to ale dělat? Jak to udělat teď? Vymezit pole. Jak jsem dal vymezit pole? Nebo nedal? Sakra. Když jsem to koupil, ne? Já už to dám zase. Tak. To je hodně zvláštní pole. Já si asi to nejdřív sjedu kultivátorem teda. Abych věděl přesně, kde je to pole a je to takový jednodušší, prostě tím pluhem je to to. Já myslím, že možná teda normálně kultivace normálně stačí, že jo. Tak. Teď by to měla escape a mělo by to tam být. Tak jdeme se tam podívat. Kultivace by měla podle mě stačit, teda u farmingu vždycky stačí, já teda nevím, jak je to ve skutečnosti. Ale zkusíme tam najet jenom s kultivátorem a ono hlavně je to takový... Lepší, nebo lepší, jednodušší, upřímně řečeno. Jo, plačky, ty vady, proč máš kam... Já máš kam kvéčko, ty vady, jak ve farmingu, ne? Proč mi to nejde zapojit, pro boha, jak to je možné? To je nějaký fail, to je nějaký bug hry. A ono je to bug Kaspiho. No, ani. Tak, pojďme. Jo, počkej, nahoru. Počkej, jak to tady mám, jak je tady zvedání, jo. Už to mám na volantu, jej. A furt mi to nezatáčí nějak dvakrát, co? Budu se ty drobně jenom.
Zajímavé, že předtím mi to zatáčelo. Počkej, nemám dole to závaží moc. Počkej, pátky. Rozložit, složit, co? Přední hydraulika nahoru. Dolu, nahoru. Slož se. To je dolů. Tak. Já na to musím koupit větší traktor. No a ty to zatáčí. Dobré. Nevím z jakého důvodu. No nic, každopádně jdeme si to zkultivovat to pole, které jsme si právě teď vymezili. A uvidíme, jak tam to bude. Hele, jak on to jede 40? Co se mi tohle rychle jsem ještě nejel, ty vodo. Když mi to ta rychlost nepřipadá, taková tak rychle. Hej, sakra. Alpy. Jako Alpy hezký, jo, to je fajn všechno, ale jak se tam dostat na pole? Skop se jenom hold, co nám nic dělat? Mami! Mám malý traktor, musím koupit větší. Doufám, že to pomůže. Tak počkejte, já si to chci obět. Já vím, že kultivovat bych chtěl samozřejmě nejdřív to, ale... kde to je? Kde je ten, ty vedo? No, jsem viděl jeden, ale tady měl nalevo ještě být nějaký. Jo. Vidíte ho? Jo, ho vidím, dáma. Já si to chci obět, abych měl prostě ten, no. Protože já vím, že to teda tak zemědělci nedělají. Jo, dobře, já vím, že si za to zasloužím spoustu failů, nebo hejtů, nebo hejtrů, tohle, ale upřímně řečeno opravdu si to chci takhle vymezit, protože tady v té hře pro nás lajky, jak se říká, jo, tak zase, já musím to rozložit, že jo, to můžu udělat takhle, no. Tak, dáme si jedničku, bychom to pomaličku, jo, dělá se, a dvojku. Tak to trošku odsejpám. Tady to pole si takhle skultivujem. Já nevím, jestli tady u té hry stačí, no, jako, jestli to je jako u farmingu nebo ne. No, tak jo, tak půjdeme normálně. Na plný CRS. Očividně to šlapé, tak proč sakra ne. Tak. Tak, teď si uděláme. Jo, počkej, zvednout. Už já jsem to zvedal, ale... Proč by to jinak, to by jinak nefungovalo, přece ne. To je strašný normálně. Dobře, tak to musíme hledat další. Já si myslím, že to tamhle ta. Je, počkej, ne. Si pletu pedál. Tak. No a vlastně proč ještě teď takhle to, protože v sobotu bych rád udělal livestream. To je dneska večer, od 8 samozřejmě. No a rád bych ho udělal z LS 13. To je Farming Simulator, samozřejmě, co jiného by to mohlo být. No a nevím, jestli mám dělat, asi bych udělal single player, chci si nějaký odpočinkový díleček. Takže bych dělal single player. A co je zítra? Sobota. A... multiplayer musíme dát taky někdy, ale... Dobře, jsem najel na to přímo a to je jedno. Nahoru to chci, tak. No a potřebujeme, musíme dát někdy multiplayer, ale to dáme někdy v týdnu. Asi. Bububu. Dobře, očkej. Takhle, no. Cčko, kde to je? Jo, teď jsem nějak bajvočko přesně takhle podle cesty. Tam jsem viděl nějakou tu značku, tamhle. Já to hned dopovím, jo? Já jenom se tak musím tak pěkně soustředit. No, vlastně nemusím, ale... chci? Tak, k tomu, abych to teda dopověděl, zítra teda bych si dal nějaký livestream. Asi bych dal single player, takový odpočinkový, pohodový livestreameček. Ale...
Nevím, teď prostě mě nějak neláká dělat livestream pro lidi, nebo takhle pro lidi, to je blbost, to jsem zase řekl. To je fakt hodně velká hloupost, protože mě to baví, ty livestreamy mě baví dělat, ale nějak nemám upřímně chuť dirigovat lidi, aby mě tohle dělali, tamhle to dělali. Takže z toho důvodu teď nedělám multiplayerový livestreamy, nebo to. Nemám chuť udělat multiplayer live stream z Farming Simulatoru, takže to je ten hlavní důvod, jo. Protože furt, aby se mě na někdo něco ptal, jak to má udělat a co má dělat a proč, ať mu koupím tohle, tak mu koupím tohle. Takže z toho důvodu není Farming Simulator multiplayer, ale bude jen a pouze single. Zítra od 8 hodin na mém kanálu na YouTube. Bude to z mapy One Lovely. To znamená ta naše single playerová rozsvětá série My první díl z One Lovely. No, takhle by to mělo být trošku šťastné, že? Já nevím teda, kdo hraje tuhle tu hru, pane, řekněte mi, jestli to takhle je nebo není. Jestli se to takhle může dělat nebo nemůže, já si myslím, že ne asi, no. No nevadí, no, co se dá holdy dělat, že? Ale tak teďka aspoň mám to trošku tucha, že jo, a ty pole by mohly trošku vypadat taky. Tak, super. Tyhle zvláštní pole máme. Asi nemyslím, že je to špatně, ale... Já si to nemám zvorat, ty dole. Sakryš, já nevím, jestli to mám zvorat nebo ne. To tady budu tady s tím prdět takovou dobu. A pak zjistím, že to mám zvorat, ne? Jeden pro pluh nebo ne? Já fakt přemýšlím teď, jestli zajedu, nemám zajet pro pluh. Jeden pro něj. Jeden pro pluh. Tohle mám hezky označený to pole, já si myslím, že to je docela dobrý nápad si to takhle nejdřív udělat. Protože pak to nebude vypadat jako tamhle to. Tamhle ten blázinec můj. Tak, napijem se. Proč tady je 18 jenom? Tak, vytyčené pole máme. Ono to jde 21, jo, to jelo. A mně to vůbec nepřipadalo nějaký velký rozdíl. Hezké. Kopec. Jeďo! Nevadí, není kam se hnát. Ale vypadá na dlouhý video. Každopádně to nezvoráme celý, protože já mám takovou šitku pluh, že to ani není možný mít větší. Ale co kdybychom, jako kolik máme peněz? Co kdybychom koupili lepší pluh? Týra papá. Týra papá. Orba. Ten máme my teďkon. Ty vodo. Já chci mít obracák, ale moc. Já si myslím, že s tímhletím bychom jako měli celkem budoucnost, že 300 tisíc, to je 370 tisíc. Jo, to mám já. Aha. 35 tisíc a tady 95 tisíc, to je moc. To ne, to je moc. Dobře, tenhle ten je fajn, tenhle je hrozně fajn, ale blbě se s ním dělá. Jo. A tenhle ten máme, jo. Za 25 tisíc, protože jsem koupil tak drahej. Jsem koupil třeba tenhle 4. Ah. Hlavně tenhle ten bych jenom zvedal, že jo, a byl by klídek, jo. No a koupíme tenhle ten.
ale to v celku fuk. A mě hlavně tahle to mám zaseklý, takový, já jsem si do ní trošku vrazil a on se mi blbě otočil. Radí. Zkusíme to teď takhle zvorat a uvidíme, jak to pojede, jak to pojede rychle. Tak, vylez z toho traktoru a zapoj si to, kamaráde. Vlak, jo. Ty vado, ty vždycky jak to automaticky uloží, tak já se úplně vždycky leknu. Jo, moment, moment, moment. Jo, výborně, hydraulika je stále v pořádku. Akorát to budu muset rozložit, že jo, to je jasný. Ano, ano, ano. Výborně. Jo, v pořádku. Jdeme dál. Opět vyschlo v puse mám. Taky dneska natočený 3 videa. A vydaný 3 videa. Takže dobré. Dneska je to vlastně, teďkon vlastně už ráno teda, takže moje je 1 hodina. Nebudu blbnout, ty vado, co nebudu hraju na to, že budu jezdit po cestě, ne? Ona je už 1 hodina, no. To je hned, no. Takže už je vlastně, no, už je vlastně sobota. Tak, rozložíme si pluh. Tak, a teďko, no, já vím, že bych to měl teda to, ale já to prosím vás nechám takhle, no. OK. Tak jdeme na to. Sakra. Tak teď jsem zvědavý, jak mi to půjde. Zvedat pluh, 3, 2, 1, ještě ne, teď. Jako to pustilo, ne, z té brázy. A teďka bych to měl nějak kolmo na to. Samozřejmě nemám. Dává se hrozně dlouho. Zvednout to rychle, pojďte se, jo, zvedne to rychle. Tak, to zvedne se hned. Jo, a takovou dobu se dává dovnitř. To se do brázdy, jo, to je doba. No ale, zase pozdě. Tohle prostě nemám vychytaný, jo. A jak tak pozoruju, tak je lepší doma jezdit takhle na kraji, než v brázdě. Pak to stejně musíme skultivovat, jo, já vím, ale ono to asi bude lepší, když to zvojáme, jo, to je jako asi jasný, no. No jo, ale teďko bych měl je takhle, ne? No jasně, v brázdě bych měl jet. Abych to přehrnul, ne? Je to tak. To jsem vzal moc. Je to tak, ne? Že dělám to dobře? Snad jo? No pokud ne, tak se omlouvám samozřejmě, no. To se nevěděla, to vůbec nevěděla, jak budu pokračovat. Já teda nevím, jestli to fakt dělám dobře, uvidíme, no. Uvidíme na vaše komentáře, jak zhejtujete zase. Kospit, ty to děláš blbě, proboha! No tak nějak to tady spumprlikujem samozřejmě a pak to v příštím díle skultivujem, protože to bude fofr a zase. Kultivace je opravdu skutečně rychlá. Opravdu skutečně, to je krásně slovní spojení. Tak, moment, to jsem zase přehnal. On je citlivý dost plyn, přímě řečeno, jo. No jinak to všechno je to docela D, jako jo, ale ten plyn a zpátečka samozřejmě taky je dost citlivá. Řízení je v pohodě, řízení mi vyhovuje, ale tyhle dvě osy jsou dosti citlivoušky.
zvednout teď? Fuj, teď jsem si spletl tačítko a zmáčkl jsem špatné. Jsem měl jít dál do prkínka. Jejda. Mi se vypíná Xboxy. Jsem říkal, natočím video a půjdu to, ne, půjdu zase hrát. Když oni jsou půl třetí, půl, uj, to je skoro tři čtvrtě. Nechceš začít vorat, kámo? Bože, tak velký pole jsem si udělal, no, jsem trubka. Nejsem tak trošku trubkoň. No ale očividně i ta brázda, Temot, i te, vlastně vypadá to i dobře, jo? Nejezdit v brázdě teda, nedoporučuji jezdit v brázdě. Vypadá to i takhle líp trošku. Ta zvoraná část. Snad jsem to vychytal, jo, dobře já. Teď to bylo dobrý, to se zadařilo celkem. Po tom obracáku to vypadá celkem líp asi. Já pak zkusím vydolovat ten obracář, když tak a vám ukážu ještě obracáček. Jak tady šlape. Tenhle ten... Ten je dobrý jako jednoduchý, že jo. Kdybych měl vychytaný ještě to... Jak se tomu nedává. No už mi to nalíp teda. Najed do brázdy, nebo no, najed do brázdy, do, takhle do toho. No vlastně do brázdy by to mělo být správně, že jo. Myslím, že tím patchem to vylepšili. Myslím si, že je to takový lepší teďkon. Ten patch teda byl vydaný já nevím kdy, protože já to nesledoval vůbec a najednou jsem zjistil, jak mi to teďko nešlo. Takže byl vydaný nový patch. No ale orání je teď takový dobrý, no. Je to fajn, mě to baví. Je to baví mě to docela, mě to baví teď ta hra. I když zajímavý je, že u nás se teď začala tahle hra teprve jakoby prodávat, jo. Co jsem zjistil, že to bylo pozdě, dobře, nevadí, to jsem podělal. Nevadí. Teď to začali vydávat jako Traktor 4, nebo ne, Traktor 4, nebo něco takového to začali nazývat. A já právě na to koukal, říkal, hele, nová traktorová hra, výborně, stahuju, kupuju. Tak jsem hledal nějaký obrázky z toho a říkal, koukal, ty bary, to už mám, bro, už bych to kupoval. Jo, ty bary, no tak oni, naši prostě distributoři z hry, která už dávno byla, vydají novou hru a dávají za jako novinku, že vyšla právě teď. No je tohle normální, na Steamu už ta hra je, já jsem už ji měl, víte, že už jsem ty videa sakra, zpátky. Tak. Víte, že už jsem vlastně to i natáčel, takže vlastně to je jasný důkaz, že už ta hra vyšla a oni teďko někdy na září, myslím, to vydali jako, že to je prostě úplně ibr super novinka, jako. Tak jako, myslím si, že mrzí mě tady to jednání vlastně těch firem některých prostě, který to, takhle to, možná je možný taky, že tam má nějaký přidání k tomu, nevím, třeba stroje, nebo já nevím, ale co jsem tak koukal na obrázky z toho, tak, tak je to tohleto prostě, tohleto samý, že tam ty americký farmy, nebo ty mapy z Ameriky a takhle prostě, takže jako je to furt to samý, takže nevím, co si od toho prostě slibujou. No samozřejmě kšeft, no, co se já dělat. Prostě dneska se točí všechno okolo peněz prostě, no. I tady na farmě samozřejmě. No. Je to divný, proč mi to vypadá takhle hnusně, to pole. Přitom nemyslím si, že bych to oral nějak blbě. Nebo takhle, extra blbě. Že bych dělal, extra blbě bych to oral, no, nezdá se mi, nevadí, žádný stres, tam že je mír. Jo, stejně, tyhle hry mám rád, hrozně mám je rád, protože si prostě užíváte pohodičku, žádný stres. A pozdě zase, no, až to je.
Jo, prostě žád, do pohody, fakt úplně nemusíte nad ničím přemýšlet nějak brutálně, jenom prostě si tady jezdíte traktůrkem, blbnete si tady, nejede vám to, protože jste tam a musí to mě řídit. Teď jsem zvědavý, až pojedu na zpátek, teda, jak to teda dám, no. Ano, automatické uložení. Tantra. Docela mě mrzí ten interiér, ta kamera z interiéru, já hrozně rád jezdím z interiéru. Je to reálnější samozřejmě. A ne, myslím, že je to i pro diváka trošku atraktivnější. Ale řekněte to sami, no prostě, ale tak tady to, z toho fakt nejde jezdit, jako. To jste se mohli všimnout. Že prostě to je neřiditelný. Dobrý, tyko, nevím, jestli to dělám dobře, ale snad jo. Z toho nevyjedu, protože mám to závaží přední. Jsem se několikrát zasek a jsme se zasekli. Sakra. O co? Vidíte se, co mě zaseklo, jo? Co dobu to jede, a teď jsem se zasek. Dobře, zvednem to. Dobře. Znovu. A trošku se víc rozjedem. Budu mít problémy na tom. Volant mi stále vrže, nejde namazat, koukal jsem na to. Tak, super. To byste měli. No já to vezmu teda asi tady, takhle. Aby to bylo nějak. Tak a jedeme. Ježiš, já nekoupil ten velký pluh, ty vole. I když... Stále uvažuji, že ho koupím. Jako po grafické stránce je to úplně strašně hezký, jo, ale... Proč je to závadí takhle dole? Nechápu, kde má to ten třetí bod, sakra. Vyzobrazený, nemá. Mám i třetí bod vlastně, který to tahá nahoru, že jo? To závaží. Zařadíme. Asi velká boule. Bohužel se nám nic dělat, no. Ty kráso, tak jak tam pojedu s kultivátorem, to fakt netuším. Nevím, no, budete jak to dělat, já nevím, opravdu nevím, já jsem to přihrnul teda blbě, no, samozřejmě. To mi je teď už jasné, ale s tím asi teď už nic neudělám. Ty krása. Jo, počkej. Jak to tam říkal? Táta mi to vysvětloval. Já bych měl teďkon vlastně to přihrnout na zpátek. Jak se to dělá? On mi to nějak říkal. A ten trubka, zapomněl jsem na to už. Táta je zemědělec, nebo byl zemědělec. Nějak přihrnout na zpátek, ale jak do prdele? Hned se vrátit, to je blbost, ale trošku. Víte, tady tou brázdou vlastně hned se vrátit zpátky z druhé strany. Čili ještě pojedu rychle. No, ono mě to stejně víc nepustí, ona ta. Mě to pustí jenom, jak mě země dovolí. Počkej, já to zkusím.
Jak to bude vypadat, jo? Já vím, že mi to táta vysvětloval, jo. A zkoušel jsem to tady a bylo to dobrý docela, fungovalo to. Ale bohužel jsem to zapomněl, jak se to dělá. Teď vlastně udělám úplně to samý. A já bych měl vlastně ještě pak to nějak rozjet jednou. Nebo já nevím, už fakt nevím. No nevadí. Já si se budu muset pozvat táto, ať mi to ukáže, jak se to dělá. Já bych to nazval možná parodie na zemědělce, tohleto. Ty jak dlouho natáčím, už to je asi hodně dlouhý, sakry zase. Tak každopádně asi si zbytek doděláme to, já se ještě tady pokusím pár řádků uděláme, ale v dalším díle budeme pokračovat. Tohle bude let's play, takže já asi budu natáčet to všechno tak, jak to je teďkon, nebo tak, jak to je. Tak jak to budu hrát, asi nebudu dělat žádný střihy. A nebo mi řekněte, jestli chcete dělat timelapse střihy. Možná bychom to mohli nějak vymyslet ještě. Uvidíme. Když teďka vyjedu do tohohle, tak se zaseknu úplně víc jak... No hele, to se už to ani to mi nebere. Přemýšlím, jak teďka tam najet. Když najedu takhle. A začnu to, tak to je blbost. To je hodně velká pitomost. Počkat, ale já když teď udělám tohle. Trošku zmenším, malinko jenom teda, ale měl bych zmenšit tu, to, co jsem tady vytvořil teď. Takže vlastně to přehrnu z druhé strany, že jo? Já teď můžu jít vlastně do stran. Já můžu jezdit jenom do kola, počítám. Kolem toho středu vlastně. Tady z toho si musíme udělat sérii, ona to zase ta špatná hra není, ona je to fakt dobrý. Jenom opravdu to chce se do tohoto dostat, no. A vědět ty farmářské techniky, které vlastně u farmingu nepotřebujete, že jo. Co si budeme povídat, tam prostě to můžete přejet jak chcete. Tak, a teď když to vezmu takhle, no, tak bych to mohl přehrnout k tomu, nemuselo by mi to být tak strašný, že jo. Samozřejmě já teď couvnu. Já samozřejmě vy zemědělci si trháte hlavu, no to snad ne, promoha, ale vlasy si aspoň určitě pár z vás vytrhlo, po tom, co to tady předvádím. Ježiš, že si tohle uvidí táta, tak mě zastřelí normálně. Jak tady děláš o studu? Mrt, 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 do hlavy. Nazdar, konec. Ježiš Maria, to bude něco. To bude keci. Ach jo, dobré, nevadí. Každopádně dobrý, že vlastně si to ten pluch reguluje sám tu rychlost, on mě to rychlejš nepustí prostě a můžu si pak to a nemusím vůbec tempomat, což je jako docela zase fajn, to mě zase se líbí docela. Už kvůli tomu, že vlastně já si jen pustím plyn, zastavím si, zvednu si to a to jsem nějak moc neřešil nikdy. Nikdy. Nikdy, nikdy. Tak kultivátorem tak snad stáhnem, že jo. Tak, zvednout. Já teď vlastně můžu tady jenom dokola takhle kroužit. Což je naprosto super. Mýho širší, no, ten pluch. Ježiši, zase jsem to přetáhl. Kdybych byl, nebyl zbrklej, tak to dám úplně... A hlavně, kdybych si neplet pedály, nevím, jak si můžu plít pedály, třeba v autě si neplet, protože když řídím, ale tady nějak jsem prostě Tropkins, tak. Ale to takový citlivější, no, to je. Tak to bohužel je. A s tím bohužel nejde nic udělat, upijeme se. A výhoda tady u toho je, že můžete pít u toho pivo. A nebo můžeme dát třeba dnes večer, můžeme dát třeba livestream zde z Agricultura Simulator, můžete mi poradit, co dělám špatně, co dělám to dobře, co nedělám vůbec, a co bych měl dělat. Takže jo, ty varo, 2 hodiny ráno, za chvilku mi stávají děti a já budu ty varo zase mrtvolnej zítra.
Tak, ale že mě to baví, takže já si nemůžu pomoct. Já jsem to minule hrál teda na šipkách. A možná proto mě to teď tak baví. Trošku ještě kousíček. Dolů? Dolů? Ne, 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 zpátky. A snad to dáme. A, uložení. Aspoň, že se takhle automaticky ukládá, to je fajn. Super, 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 super. To jako je to na dlouho teda. Potřebujete asi opravdu lepší zařízení, než máte tady to. Než je tohleto. Ale dobrý, fajn. Pár bugů spravili určitě po tom patchi, protože se mi zdá, že to jede o dost líp teda. Nelaguje se mi to skoro vůbec. Jede to plynule a ten volant je na tom super. Fakt super. Ještě tu kameru by mohli nějak vymyslet v tom vnitřku, v tom interiéru. To by mě úplně, to mě hrozně potěšili. Škoda, že ta hra třeba padá, jo. Ona je prostě hrozně nesnášenlivá, ta hra. Máte zaplý nějaký program třeba. Máte zaplý třeba, já nahrávám před někým přes Open Broadcaster. Jo, máte to zapnutý před spuštěním nové hry, nebo nové hry, pokračování ve hře. A normálně vám spadne celá hra. Nechápu to. Je to zvláštní, je to hodně zvláštní. No. To asi proto udělali to častý ukládání celkem. Autoři. Ale já si myslím, že Tyoro, kdyby se spojili tyhle dvě firmy, jo, jo ty dali by grafiku. Agrikultura, simulátor, agrikultura, no ale by tomu to jedno. Simulátor by dal grafiku z farming simulátoru a ten farming simulátor by dal hratelnost. No, myslím, že to bylo úplně úžasný, ale to už jsem s tím říkal. Já si myslím, já úplně, ale upřímně řečeno, dívím se hrozně moc, že vlastně jsou tyhle ty série, hlavně Farming Simulator, je na tak strašně úspěšný. Dobře, asi to bude těma módama, jo. Co si budeme povídat, ty módy, vlastně u každé hry módy dělají, pokud je modovatelná, tak ta hra prostě má další body navíc, prostě, jo. Si myslím. Vemte si to, že vlastně Farming Simulator, kdyby nebyl modovatelný, tak ho nehraje ani desetina z vás, prostě. Ty módy tam dělají strašně moc a vy, včetně mě teda, nehrál bych ho, ty stroje, které tam jsou šíleně strašný. Dobře, to příslušenství dejme tomu, ale traktory a kombajny jsou šílený prostě, neskutečně šílený. A nebýt modovaných traktorů a kombajnů a takhle, tak pochybuju o tom, že by z vás to někdo hrál. Takže udělat tuhle hru modovatelnou, třeba ten Agricultura Simulator, nebylo by to vůbec možná špatný. Taky. A většinu těch her, vlastně těch slavných her, těch hodně úspěšných her, jsou modovatelný. Vemte si třeba, já nevím teď takhle, co hraju, co jsem, to, s kterýma jsem přišel do styku, třeba dejme tomu, jo. Vemte si Minecraft modovatelný, Euro Truck Simulator, naprosto modovatelný a mám super mody na to teď, který vám vlastně ve středu bych vám to ukázal. No, ve středu já se natočím samozřejmě dříve, ale ve středu vyjde video z Farming Simulatoru a mám tam nový módy, které jsou fakt dobrý. Některý. Hlavně tam mám novou mapu. A vyšel vlastně nová mapa, nový svět, nebo jmenuje se to Na východ, ale je to DLCčko, které se musí platit. A upřímně řečeno 250 korun za DLCčko. Lidi, na simulátor a přidávám, no nevím, no. Moc se mi za to platit nechce, upřímně řečeno. Jako 250 korun, sorry lidi, ale to je docela dost, jako, dost peněz, jako. No dobře, no, ale jako ty města vypadají úžasně, no. Uvidíme, no. Něco mám jako bokem, takže neříkám, že by to, ale nechce se mi za to spát takových peněz, no. 250 Kč za DLCčko na simulátor. To je radec. No, ale to jsme zase odbočili do jinou hru. No a bavili jsme se o módech, jo. Tak ještě uděláme jedno kolečko. A já
to teda ukončím, protože chce se mi, ne, nebo chce se mi spát. Musím jít spinkat, zítra mi čeká velký livestream, že? Přijde na to hrozně moc lidí určitě, jak vás znám. No ale napište mi to, já se rozhodnu teda samozřejmě to, bude to od 8, takže kdo bude chtít přijít na livestream, podívejte se od 8 hodin, vlastně sledujte tento kanál. A určitě to tam bude, od 8 hodin budu 100% vysílat, nebo 100% na 99, pokud se něco změní, tak to bude opravdu jenom v tragických případech, jo. Já už jsem chtěl livestreamat dneska v pátek, nebo včera v pátek, ale bohužel jsem nějak, mi to nevyšlo prostě. Na samý jiné záležitosti, upřímně řečeno. Takže asi takhle bych to hodnotil. Tak, poslední ten. A doděláme si to příště. Nebo pokud chcete, napište mi do komentářů, prosím vás, jestli to mám udělat mimo kameru a příštím díle bychom si to skultivovali. Já si myslím, že tam dobře, až na tamhle ten prostředek, no. Ten tam je špatně, no. Ten jsem tam udělal velmi špatně. Pokud samozřejmě nebudete chtít, abych tady v tom pokračoval, v této hře, nebo to, tak dejte vědět, já samozřejmě, no, já vlastně uvidím podle lajků, podle toho, kolik bude lajků, zase. Znova opakuji, pokud chcete série dál a líbí se vám ty série, lajkujte je, protože já podle toho hodnotím, že budou další díly. Pokud nebudou další, pokud bude málo lajků, tak myslím si, že to nemá smysl dělat. Pokud se videa nelíbí, nemá cenu se s nima zabývat. Například Outlast vypadá, s touto vypadá hodně bledě, já jsem se to tak trošku očekával, ale pár lidí mi to psalo, abych natočil nějakou hororovou hru. Já si myslím, že na to asi nejde. Nemám buňky, takže prostě asi se na to vyprneme. A místo toho rozjedeme něco lepšího, něco to na páteční večery nebo páteční dny, vlastně v pátek ve 2 hodiny by mělo být Outlast, tady bychom mohli rozjet nějakou jinou sérii, která vás bude bavit víc, dejme tomu. Uvidíme. Zatím to teda není nějak úspěšný, teda tak, jak jsem spíš očekával, takže proto bychom to ukončili a rozjedeme něco jiného. Samozřejmě zítra v neděli vyjde Rome je Total War, to si tě počítám, to musím ještě natočit. Někdy v zítra v noci. Mám toho moc. A já když si to přetáčím, když si mám možnost si to přetočit, tak si to samozřejmě nepřetočím. Protože se mi třeba chce spát, nebo když na to možná, nebo spíš koukám na videa, ne na vidíčka. Tak poslední. Tady řádek, nebo brázda, dejme tomu, takhle to řekneme. No a půjdeme do pelíčku, do postýlek, všichni, vlastně vy ne, to bude, vyjde v 8 hodin ráno tohleto. Takže z postýlek stáváme. No, tak samozřejmě podle toho jde o to, jak brzo, nebo takhle, jak brzo vstáváte, tak se řekl jsem to dobře. Líbí se mi to, je to hezké, ta hra je hezká, fakt, na koukání fakt moc hezká. I vlastně, když se podíváte, i ty kole jak pracují, perfektní. A teď jsem asi trošku vynechal, ale snad to bude dobrý. Já to pak ještě zkultivuju samozřejmě, že jo, kultivace zasejeme a tak dále a tak dále. Vždyť to znáte, co vám budu povídat, samozřejmě, a jo, docela jsme to zvládli dobře. Takže buď v příštím díle, co se budeme orat, jak chcete. A nebo mi napište prosím vás do komentářů, jestli chcete, abych třeba pouze a jen si to zoral mimo kameru a příští díle bychom kultivovali a celi. Takže lidičky, já se pro tuto chvilku s váma rozloučím, mějte se fantasticky a my se uvidíme buď večer na livestreamu a nebo dalších videí. Mějte se fajn a zatím zdarec lidi.